serveru. Jo. No, už jsme mohli, no. Co to bylo, Strajky? Strajky zakop, moment, já se podívám na myšku. Chytá zajíce. Ano. Strajky chytá zajíce. Okay. Be prepared. Kde je tady bankomat? Odevři internet. Přesně tak. Přes telefon. Telefon, internet. Connection lost. Money and income error. Maze bank. Tak počkej nekoukat. Naťukám tam ten pin, jo. Deposit, že? Deposit. Tak jsem se měl sám hezky. Naschle. Jak dám všechno? Jak jsi měl známe hezky, what the fuck? Jak dám všechno? Tady mám maximální nabídku 40 000. No tak všechno, co máš u sebe cash. Já tady nemám dat na všechno, jenom 40 jakože. Vem. Main menu. Deposit. Ne 10 000, 40 000 když už. To bylo všechno, co můžeš. To je, můžu přes internet jenom 40 000. Tam je cokoliv. Relativně. Jo takhle, já jsem měl u sebe 40 000. No, teď to vysvětlujeme všichni. Shut up. A pak si musím koupit nějaký auto. No, teď by to chtělo auto. To máš ten gofej vozík, jo. Já pám tak dobře. Join. Zabijte mě někdo. Hele. To kam se Strajko zmizel? Blank, mě to neukazuje, že to? Inviting, teďka ti jenom invite a Bruše už je tady a Vampire je invite. A dej to na normál, já si chci taky zahrát. OK, co? Já bych si pak mohl nakoupit nějaký zbraně a auta. Hlavně si doplňte prosím vás všechny ty náboje a tak. Jak to udělám? Když tak mi pošle ten invite to game, přes ten social. Přímo. Viper, tebe to vykázal z nějakého důvodu. Já za chvilinku přijdu, jo? Něco jdu. Neznám ho chybu se do mě to dala, víš. Hele, jak si to doplním? Teda, purchase all ammo? Jo. Asi no. Jo, purchase all ammo, ano, správně. Weapons. Nice. Oh, intake pistol, special carabine. No. Neboj se, připravuje se to, zkoušte. Jo, všichni si říkám, pohoda. Kam šla Abruš? Říkala, ale to ten heist trvá tak dlouho? Je to dlouhý, no. Proto já říkám, jestli máš čas, na kolik toho máš čas, protože jako nemá smysl. No, tak jo. No, tak já ti říkám, ještě uděláme jeden setup a zabalíme dnešek. Jestli tak dáme pak Company of Heroes? Uvidíme, co se půjde, protože čeká Wolfgang z práce, uvidíme, co se půjde hrát. Mě tady aj Tomek, mohli bysme let for that, jestli půjde Tomek. Send game invite. Viper, jak jsi na tom ty se statusem? Co? Mně to píše, že prostě se nám nepřipojuje, že my jsme v 3 out of 4. Já ti tady taky píše. Nemám. Zkouším to znova. Ach jo. A co se stalo, když jsi crashnul? A už joinuješ. Já si tady zatím jim Nutellu. Dobře děláš. To mě to napsal předtím, to neznám o chvíli. Dneska jsem psal 4 písemky. Čeho? Matika 2, technologie a ZPV. Co studuješ, vampíre? Dá se říct, že studijní obor, obráběč. Takže takový kraviny. Děcka, takže good a jedem. Jedem. Tak. A byl už tam tou zbraní jediná? Kymor. Já si věřím. Měl bych být ready? Já taky. Strajky! Počkej, já se to chci taky změnit. No já nemám bikini! Bikini je nejlepší armor!
si vezmeš ten nejtěžší armor přes ty bikiny, že? Bikiny je nejlepší armor. Let's get a racket, děcka. Tady se budu hodně střílet, jo, takže uvidíme, co se dá dělat. No, já mají skoro bez peněz, bez žádného armoru, skoro jak bez zbraní. Jak bez peněz na 400 000, to shut the fuck up, boy. Co, tak. Ticho, šetřím. Nešetřím, tyjo. A já jdu na motorce, já budu svek. Já jedu se strajky. Jak se to zvedá na zadní kolo? Esko. Na numpadu. Pětku třeba. A Bruš, dáš mě prosím tě waypoint? No prdele. Nerozbíte se po cestě, mám jezdit jedním autem nebo maximálně dvěma. Jo, ticho, já jdu motorkou, já to nějak bude. Waypoint to je to šedivý, co potřebujeme, viď? Jo. Tak, je to tam. Děkuji. On totiž bude se měnit časem, takže musíme jet poměrně rychlo a uvidíme, co se dá dělat. Rychle, jo, tak jo. Ale hlavně ne, že se zabiješ po té cestě, jo, protože myslím, že máme jenom jeden tým život zas na spěrnutí. Viper je dva, je u nich. Dva, porovnejte se laskavě nějak a nerozbíte se navzájem. Lidu, já jsem dobrý řidič. Hele, já za sebou mám už všechny ty školy, takže mi to je absolutní uprdele. Viper, můžeš mi zastavit, dávám čtvrtku i život. Ale když to říkal, pomalu, mě špatně. Nečeť mě. Já jsem si nevzala kine drill. Tak to musíš napravit. Sorry. Tak, já tady s červenýma životama skoro mrtvej. Ťuk tím autem do mě, ty vole. Tam to nějaká holka si nás fotila. Ty dobrý, budeš na Facebooku. Už nejsou. Jejda. Jdou po nás policajti, ty vole. Co se tam hypete furt? Ale nic. Je to bordel. Všechno máme pod kontrolou. Je příliš svegnutý. Máš kontrolované všechno. Too much swag in my life. Ano, přesně. Kuru. Koukám taky dobrý řidičský. To je took life. Ty vole, bysme se obrátili. To je jako zločinecký život. Jsme tam. Tak. Nevezmeme si tam motor oranžový auto? Je čas na masky, jo? Jo, jo. Mám. Kde máme zbytek crew? Jsme tady jenom s Abrušcami dva. Jo, my jsme tam crew. Crew za čas dorazí, ale pozdě, ale přeci, jak se říká. Přesně, jako toho se obávám. Já jsem dobrý cítíš, já to ucítím, prosím tě. Víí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  jsme si to vzali z Antero, nebo? Infernos. Tak. Jo, kde jsou ty dobyvajce, ty? Absolutně nic jiného. No, skoro. Sakra, trošku se nám vohnul gumu. Teď je čas, jo, takže let's get ready. Jo, jsme tam za chvíli. Je po něm. Právě. Je po něm. Skoro, skoro. Tohle dopadne špatně. Prosím tě, cítím já, co by se mohlo pokazit. Pojď, strajky. To auto se samo převrací na kola do háje. Já musíme ztratit policajt, takže musíš ztratit komu. No už máme tři jezdičky, to je super. Já to nedám. To jsme zapili. Jsme zabil z králíčka, vole. Ježiši Kriste, jak mám ukrást autobus, když to jede jak šnekos. To nám to dalo ty jezdičky příjem, jo. My jsme tady ještě nějaký džungli, vole. Ti už tam dobývají auto. My už máme půl, že se splněno, a vy ještě nic vysráčí. My jsme tam za chvilku. A budu sakra! Někam, a ztratit je to ještě daleko. Jo, my musíme... Musíme ztratit teď policajty. Ne, to je v pohodě, jak je to ještě daleko? Hodně daleko. 3 kilometry. Co vy tam dva děláte, máte nám pomáhat, for fuck's sake. Sakra, já jsem tady googlala do takový blbý cesty. Ne, každý měl po cestě takový štěstí, aby nepotkal 4 nákladňáky a pak patník. Pojď sem. Ať jsi cestí hlavně, jo. Já je na sebe vezmu ty a ty jeď někam pryč, já vezmu na sebe a ty jeď pryč, jo. Jo, zkusím to. Prděle, ty. Já už jsme u nich. Jsme, no. Problém je s tím, že... Ta C4 z toho okna. Hej, počkej, přeskočíme to, jo. Až takhle. A budu žavně pryč ze silnice, jo, někam... Jo, snaží se. Rozbít ten autobus. Bacha, vlak, hele. A vypadněte od ní vy dva, jo, jenom mi musíte kryt, nesmí, ať, ne, ať byš radil. Co vy, jste, co vy tam děláte sudy, tyjo? Ale já jsem si tohle. Teda my jsme gangsta.
3. To jo teda. Jsi to fakt... Jdem. Jsi děláš prdel. Everything is possible in GTA 5. Ach jo. Já skočím na vlak. Doma je vedle. Zachrané, já jsem na střeše. A škodečko, co můžu to zpátat. Dobrý, dobrý. Dinosaura urmož doprava. Dinosaura doprava. Dinosaurus doprava. Na prašnou cestu. Vem to do těch hor a brůž. Právě! Tam je ztratíš, jak ji nemůžeme ztratit. Tady za tebou do těch hor. Tady jsou skály ani, to tam ani nedám. Tady doleva, tady hned po ty cestičce. Jo jo jo. Za mnou jo, jo, jo. Je, pojď za mnou. Jedu, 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 jedu. Blbej strom. Jejda. Já nevědu do kopce. Jo, jeď do kopce. Ať, jedu, ať jedu, prostě... jedu. Někam za mnou pojď. Já mám z autíčka, ty vole, za chvilku motorku. Jak je to splaskný. To moje jede asi tak 10 km za hodinu. Ale dobrý, dobrý, už mě ztrácej, už mě ztrácej. Dobrý, teďka se, já mám teďka vše na sobě, takže teďka já se... Já vezmu snajperku. Ne, vypadni ze silnice a nechaj, ať se ztrácej. Já už nejsem na silnici, pič. Já čekám na vrcholku na Abruš. Kde pak jede, já už tam, já tam ani nevím. Co děláš ty? Ale dobrý, dobrý, nemají mě v merku, už to bliká. Tě nevidím z toho kopce. Vajpre. Zdrhám. Bych ti zamával, hele, tamhle seš. No jo, ale já to nevylezu. Dobré, já skočím za tebou. Pojď. Pryč, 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 pryč. Na brušek se na to my dva, vy jste good? Dobrý, hele, už mě nemají. Perfekt. Super. Já jsem tě přeskočil. A teďka musíš to, teďka čekáme na vás, dokud vy nestratíte policajty. Jede, nekoulej se. Hlavně se nedívej na moje autíčko. Vampíre, jsi bez policajt nebo dobrý, poškodit? Dobrý. Já jsem bez policajt už dlouho. Tak, good. A mám skvělý auto. Ale teda ten autobus je na Maďaru. No, nevím. Jako, já mám co říkat. Co se dál dělat? Tady auto za 4 miliony. Sklepeš má plechu a je to hotový zase. No, hele, až uvidíš to moje auto, tak tam myslím na klepání plechu nebude. To bude na klepání řízku, že jo? My asi jedem, ukazuje už nám to kam. Ne, ještě ne, musíme počkat, až ho přeskovat. Jedem do H je ten waypoint. Tak, jsme good. Moment, tak dám teď. Do H je waypoint, jo, dobrý, mám ho. Po žlutej. Tak jedem. Ty vole. Hajpre, máš co proti mimo řízení. To je bezpečně takový výdech. Já se bojím, že to moje auto za chvíli buchne. Tak si nastup do autobusu. Jedeš za mnou? Jo, jedu. Někde jsem, tady. Já tady jedu přes ty hory, víš co? Jo, tamhle už něco vidím, už něco vidím. Au. To já jsem přišel od vetře? Ne, kurde mám. Já tu auto mám úplně sešitý do sebe, tyjo. Hele, a zadní sklo má na dveřích ještě pevný. Já do prdele, auto. Málo životu, auto na svrchu. Přestaň střílet, máme tady policajti, nechci jsme. Už zase policajti! Ne, Viper střílí, je kretár. Já jsem nestřílil. Ježiš, hoši, jedu za váma na tu dálnici, já se potřebuji přesednout, to moje auto to už nezvládá. Za chvíli. Kdo chytl ty policajti? A kde seš? Kde seš, vampíre? Ale já teďka musím... Ale nasednu si k vám, jo? To moje auto je na sračku, jej. Já musím zase někam před policajtama, ty jsi to teda vymňou, Kvajpre. Já jsem nestřílel, já jsem jenom mířil. Tak, jedem. Víš, že nesmíš americký policajty dráždit? Viper, ty vole s tou maskou. Pohoda, dress. Dress. Kluci, pojďte na mě. Serte na ňu. Ona je hodná. Mám po nich střelit? Jo, mám je na sobě já. Dobrý, už mě ztrácí. Dobrý, oni teďka jdou po mně. Takže teďka musíme čekat než já se jich zbavím chvíli. Ale to bude chvíle jenom. Já už mám plán. Dobrý. Přesně. Kdyby nasadila jsme helikoptéru, tyho, že jo? Ale nestráš, ještě helikoptéru k tomu. Ale uvidím se na... Sakra! Tak já už jsem bez policajtů. Dobrý, přeme. Perfekt. My teďka ztrácíme, takže uvidíme. Od raz za 10 budu dišťáků, dopad za 2. Já si na to dám nutelu, když ty.
terénní autobus, ty. Proč mě sudějí se? Ne, nepadej dolů, prosím, tam jsou policajti, tam nechci. Já si tady zaparkuju, tady mám zastávku. Doufám, že nikdo nebude chtít nastoupit. Tak. A počkám, až vy je ztratíte. Jo, dobrý. Takže po žlutej. Hele, já už jsem tady. Perfekt. My tam za chvilku taky budeme. Mimochodem Viper, kde jsi nechal ten jetřáb, nebo co to je, druhá je? Já jsem ho z toho vykopal. Jsem prorazil celou záterasu, ty jo. Tak, autobus je na místě. Perfekt. Hodná holka. Pokračování příště, děcka, mám vás rád. Což je? No tak a Bruš už to musí zabalit, že jo? Až pod hajstu si říkal přímo, ne? Po tady tom kole. Tak a Bruš má 2 hodiny a ta druhá hodina právě vypršela, jestli se nevím. Právě no, já bohužel musím to. Takže zítra. A Bruš není. Až já nebudu, já až o víkendu budu. Budete o víkendu? Já budu o víkendu, jo. Jo, tak jo. Perfekt, takže o víkendu pokračování. Okej. Bylo mi ctí hlavně to rozdělaný, že? To je se taky. Ne, to se nesmaže, ten heist. Zůstává rozdělaný, ano. Nice. Pokud to nezačneš s někým jiným. Nezačnu, ne, neboj. Já ti říkám, jako nemám, já mám jenom vás tři, takže se vám to mám jdu hrát. A co to máš? Co? A co to Mík, ten to nemá, jako? Tomáš ten to chtěl hrát a já jsem to chtěl hrát furt a že to s Viperem nepůjde a nikdo nehraje se to už tady půl roku nebo jak dlouho hraje venku a to já jsem to našel sám, no. Hlavně, že já to Míkovi furt říkám, že já tady čekám, já bych klidně hrála. No, ale on ne, lol. Tak a teď mě napsal. Odmítnutí. Teď viděl, že jsme tady všetci 4 online v GTAčku, to šlo, psal mě, pojďte hajstovat, říkám, sorry, já už hajstuju. Ty jo. Až tak, jo. Jo? Tak můžeme na klasický mese? Nějaký? Tak nemůžeme, ale Bruš už stejně nejde jako. Tak jo, tak já se loučím. Aby se k nám přepojil, víš co? A Bruš, děkuji za hru, bylo mi ctí. Já taky děkuji. Jako nemáš prostřelený záda, na tým smoký kolem to nevidět. Jaký event? Mě štípnul komár. Co se děje? Jaký event? Mě štípnul komár. Tak jo. Tak se spustil nějaký event. To je random event, kdy máš zabíjet hráče a ne vlastně občany. Tak začneme, ne? To já se schovám takhle k tobě, já se domůžu. Co jsi to říkal, vampíre? Pojď sem. Jeď. Sakra. Streky. Doufám, že si nejsi schopný rozbit vlastní auto. Ne, neodpávím si vlastně auto, na to bylo moc drahý, tyjo. Navalte mi moje auto zpátky, oskavně. Tak jo, tak se mějte hezky a po víkendu. Čau. Čau. Pa.